Dobrý den, já vás zdravím u nového dnešního vlogu. A byla jsem různě po doktorech, po nákupech, na úřadě, tak prostě různě. A byla jsem jen nakupovat. A tak vám chci ukázat, co jsem koupila. Většinu věcí je teda koupeno Milce, mému zakladatelému králíčkovi, ale jsou tam nějaké dárečky na Vánoce. Začneme pamlskama. Tohle jsou vodičkové kroužky, jak pro morče, pro králíčky, činčilu, křečka nebo jo. Činčilu a osmáka, prostě pro všechny hlodavce. A je to velmi oblíbený pamlesek právě těch hlodavců. A dodává jim spoustu minerálů, živin, vitaminů, prostě to, co oni potřebují. A je to zdravý pamlesek, takže... Ale samozřejmě nedává toho tunu, jako jo, 3-4 kolečka za den maximálně. Já dávám 2. Potom takovouhle novinku, je to teda jablečný, měla docela jablíčka papa, nejradši mám mrkev a jablíčko. To jsme ještě neměli, tak vyzkoušíme a uvidíme, jestli to bude chutnat. Potom mám tohle od Nutrin. Je to teda... Zase, jo, bylinky, vitamin C, takže taky je to takový zdravý pamlsek. Jak už asi víte, tak já značku Nutrin mám hodně ráda. A kupuji i granule od Nutrin a Milce to strašně, strašně chutná. Tak, další tip. A z pamlsku mám ještě tohle, to jsem jí vzala... mrkvičkou, jo. To jsem jí vzala s mrkvičkou, protože mrkvička a jablíčka má nejradši. Jo, a zase králíci, křeček, osmák, činčila, potkán, morče, prostě pro všechny hlodavce. A tohle má mít i účinnost tu, že si bude o to brousit zoubky. Tak uvidíme, jestli to pochopí. Tak, teďka už jdeme na granule. Konečně jsem se mi podařili sehnat tyhle. Tohle mělo dlouho, ale dlouhodobý výpadek. A konečně se mi podařili sehnat. Ty jsou fakt dobrý, jako Milka je má ráda. A i složení je v pohodě, takže ty ráda kupuju. Tak. A potom Milčeny nejoblíbenější granule od Nutrin, ale musí tam být to fruits, protože zeleninu jako vegetables ona nejí. Tak. Teďka jsme ukončili kapitolu Milku a jdeme na to, co jsem koupila pro sebe a pro děti na Vánoce. Pro sebe jsem si koupila takovýhle stíny, protože stíny už skoro nemám, mám to hodně, hodně, už tam skoro prostě nejsou. Tak jsem koupila takový stíny, jinak já se maluju, ale nemaluju se doma, když vím, že je dneska státní svátek a nikam ven nepůjdu, nebo se půjdu maximálně projít. Tak se nemaluju, ale když jdu po obchodech a na úřad, tak si samozřejmě nějak to zvelebím. Tak, takovýhle stíny a potom pro domču na Vánoce
jsem koupila kvarteto Tlapkové patroly. Ona má hodně ráda patrolu, je z toho úplně, prostě je má ráda. Tak jsem jí koupila Tlapkovou patrolu kvarteto a ještě prasátko Pepa. To má taky ráda. Tak, to jsem koupila. Potom jsem koupila babičce svíčky s orchidejí a to už jsem jí dala, takže to ukázat nemůžu. A jinak to je všechno. Tak já doufám, že se vám líbily mé tipy. Hlavně teda, co se týče hlodavců, co jim dopřát a nedopřát. U mě tohle vítězí. Tak se mějte hezky a uvidíme se příště. Ahoj! Tak už máme podpisy všech ze skupiny kabátů. A je právě půl páté.